Ahoj, krásný dobrý den, ráno nebo večer, mé jméno je Lubomír Rod a tímto vás chci přivítat u dnešního videa. Na tomto kanále se budu zabývat zemědělskou technikou a zahradní technikou, drobným hospodářstvím, zahrádkářstvím, kutilstvím a tak dál. Samozřejmě, než se pustíme do prvních prací na poli, je potřeba mít techniku v řádné kondici. Proto se v prvním videu spolu podíváme na demontáž a montáž hlavy motoru 5501 na traktoru Zetor 5611 a výměnu mrazových zátek. Projdeme si společně celý postup demontáže jednotlivých dílů až po finální kompletaci. V následujících pár minutách vám komentuji téměř celodenní, ale naštěstí úspěšnou práci. Nejsem motorář ani automechanik, ale elektrikář a i bez předchozí zkušeností to pro mě nebyl problém a traktor již několik týdnů šlape bez problémů. Snad mé video někomu pomůže nebo rozšíří obzory. Takže pojďme na to. Nejdříve jsem si sundal kapotáž pro lepší a snazší přístup, respektive v mém případě si to nedovedu jinak představit. Kapotáž jsem nesundával po dílech, ale v jednom kuse i se svrchní částí kapoty. Pak jsem sundal výfukové svody, drží dvojicí šroubů M10 v každé ze 4 hlav. Na výfuku jsme měli takovéto dodatečné topení, kdy se vzduch hnaný od motoru protočil kolem zahřátého výfuku a pokračoval do kominy. Bohužel vzhledem k terminální fázi koroze musel plechový válec dolů z výfuku. Ještě jsem mimo záznam sundával palivové trubičky vedoucí od čerpadla ke vstřikovačům. Konce mají konický tvar a na obou koncích jsou převlečné matky. Následuje odmontování sacího potrubí, opět drží 2 šrouby v každé hlavě, v tomto případě šrouby M8. A tady přichází první tip, před demontáží vody si vodu z motoru vypusťte, zbytečně nečekáte. Takže další krok, tokové potrubí dolů. Opět 4x2 šrouby M8 a vzhledem k tomu, že jsem si pořídil nový termostat, který jsem měl v úmyslu vyměnit, nicméně jsem poněkud naštěstí přišel na důvod špatné funkce chlazení motoru. Termostat tam jaksi úplně chyběl a k tomuhle nám dílenská příručka říká: přechlazení motoru, které by mohlo nastat vadnou činností nebo vymontováním termoregulátoru, motoru velmi škodí a projeví se zvýšenou spotřebou paliva, snížením výkonu a hlavně neúměrným opotřebením válců. Následuje demontáž přepadů ze vstříků, respektive demontáž odváděcího potrubí od vstřikovačů, které ve vstřikách drží v každém jedním dutým šroubem. Držím se pravidla nezaměňování dílů mezi válci a díly si ukládám postupně k sobě. Z mého pohledu se jedná o případné nerovnoměrné opotřebení daných dílů, které na sebe už prostě nemusí sedět. Následuje demontáž vstřikovačů, přičemž každý drží na místě třmen, který je přitlačen přes štefty 2 maticemi M8. Posléze následuje sundání ventilových víček, na e-shopech pojmenováno jako kryt ventilu, které drží přes podložku dlouhá klobouková matice M8. Následuje sundání kozlíku je z vahadly povolením šroubu M12. Mimochodem, kdyby se jednalo o výměnu těsnění pod hlavou, příručka radí, že hlava se dá demontovat v celku nesundáním výfukového, sacího a obtokového potrubí, přičemž se doporučuje sundat tlumič výfuku. Nicméně já potřebuji zkontrolovat všechny mrazové zátky, takže všechno dolů, ať mám hlavy hezky zvlášť.
A pak už jen teleskopickou vráčnou povolit 4 šrouby M16 na každé hlavě a hlava by měla být dole. V případě, že nejde sundat snadno, může se třeba přes trámek lehce poklepat. Ventilové tyčky si dát stranou a pak už jen těsnění pryč a máme hotovo. Přidávám video, ve kterém jsem se přes boční dekly ventilových tyček podíval do bloku motoru nahoru a je zde vidět pohled ze spoda od klikové hřídele kolem ventilových tyček na spodní mrazové zátky hlavy. Červená šipka ukazuje díru v zátce a máme vyhráno. Víme, po čem přesně jdeme. Nicméně tahle diagnostika nemusí být vždycky úspěšná. Pakliže někdo před vámi použil těsnění pod hlavou motoru bez vylisovaných dír pro mrazové zátky, máte smůlu. Stejně tak mrazovka může být povyražená po krajích a bez díry, ale prolisy v těsnění jsou menší než zátky a do krajů neuvidíte. Můj postup pro výměnu zátky je následující. Vyškrábnutí předchozího použitého tmelu, pak vyražení díry do zátky a vyloupnutí zátky. Před zatloukáním zátky je třeba dbát na maximální čistotu místa pro zátku, aby byla zaručena maximální možná těsnost. Já použil zátky plechové 30 mm a zatloukal jsem je uhlíznutým šroubem s obroušenou hranou. A pozor, zátka po zatlučení nesmí v žádném případě přesahovat z jamky mimo hlavu. Takže zátku jsem vložil, lehce ji dotlačil kladivem, ale žádná velká síla a pak rázně zatlouct. Následuje posléze poněkud kontroverzní postup vzhledem k tomu, že jsem použil na zátky červený motorový tmel a po uschnutí jsem přebytečný materiál z hlavy odřízl. Asi není tmel potřeba, ale tyhle starší motory mají zátku ústící přímo do bloku motoru a nechci znovu řešit vodu v oleji, emulzi. Každopádně jsem vyměnil celkem 5 zátek, jednu s dírou, jedna, která byla vytlačená a 3, které už vypadaly horší. A teď se dáme do skládání motoru. Nejdříve těsnění, přičemž všude dávám nová těsnění.
dbáme na maximální čistotu pod každým těsněním, ale na těsnění hlavy obzvlášť. Uložíme hlavy na svá místa, ale matice M16 v žádném případě neutahujeme. Všechno ostatní dotahujeme pevně a s citem a tyto M16 jako jediné budeme utahovat momentovým klíčem. Začnu z pravé strany vrace potrubí. Takže nejdříve obtokové potrubí, nové těsnění. Kdo ho bude dávat poprvé, tak do příruby se vloží jeden šroub, pak se vloží těsnění a šroub se skrz přírubu a těsnění jen na pár závitů otočí. Pak si narovnáme těsnění a vložíme druhý šroub. Obtokové potrubí dotáhneme na krev, ale přesto s citem až po vložení všech šroubů a těsnění. Následně jsem zvolil postup, že jsem dával sací potrubí před výfukovým, což mi možná zapříčinilo, že poslední vály jsem nedostatečně dotáhl a podfukovalo mi pod výfukovým svodem. Prostě příště po vodě dám výfuk a až pak sání. Každopádně u sání pokračujeme stejným způsobem a postupem s použití šroubů M8 a tady si dejte pozor na různé délky šroubů vzhledem k tvaru příruby. Vložil jsem ventilové tyčky a začal s montáží výfuku. Opět stejný postup, akorát s použitím šroubů M10.
Po dotažení výfuku se vracíme k maticím M16. Dílenská příručka píše, že se má pro dotažení hlavy použít moment 15 kg na metru, což je 150 Nm. Dotahujeme do kříže a nezapomeneme na konci povolit momentový klíč. Vložíme kozlík svahadly a dáme si pozor na jeho přesné uložení. Kozlík má ze spodu 2 výstupky pasující do prolisu v hlavě a stejně si dáme pozor na uložení vahadel na ventilové tyčky, aby nedošlo k jejich ohnutí. Tady mi bohužel došla na kameře baterie, ale pokračoval jsem opačným způsobem jako při demontáži. To znamená, pak jsem zavřel ventilová víčka, dal jsem si pozor na tlak, aby víčko neprasklo, vložil jsem vstřikovač s novým měděným těsněním, namontoval jsem paleové trubičky, třmenem dotáhl vstřik a zakončil montáží přepadů. V tomto díle se nebudeme bavit o seřizování ventilových vůlí, ale v následujících 2 videích je znát rozdíl. První je bez seřízení, hlučný, nepravidelný, profukuje výfuk do sání, špatně startuje a čoudí. Pak je stav po seřízení. Děkuji vám, pokud jste vydrželi až sem, a pokud chcete, zanechte komentář nebo like a případně si dejte odběr, ať vám neuteče další video. Mějte se krásně a buďte zdraví.